Ježiš, tady je Sandra Nysekon, má ty bochánky, bochánky. Jo, toho miluju a to. On si teď koupil 70 000 sledujících. Já jsem to viděl. Šopaholik Adel. Já vám řeknu zážitek, to asi může to. Pojď. Ani pyžamo, to nepoznáte pyžamo. A teďka ona tam začala řvat. Teďka oni furt na stole měli tu kávu. Teď říkám, ty vole, ta obsluha, oni nás musí vyhodit, ne? Rybka je kámoš. Vrát. Rybka je kámoš, nežrádlo. Carlos Benda. Jo, jaký máš názor na něho? Protože tam ty názory se kolem něho jako hodně míchají. Přijde mě trošku, že je až moc přechytrálej. Martin Kocian. My tady jede do mé show, to je Clash, to je moje show, takže vole, vůbec se mi tady do té show. Tam něco smrdilo hrozně, ne? A teď říkám, to je za smrad, ne? A to ti říkám, to musí být takový smrad. To mě zajímalo, jestli z toho kastrolu pak jedla. Teda až Kubinka. No tady ty dvě bych dal, teda, jo, ten. Ty dvě? To. Tak jo, čau, zdravíme vás u dalšího videa. Je to vlastně první video z našeho, dejme tomu, nového konceptu, což je Rating of Clash. Máme tady 20 lidí, co buď nějak jako spolupracují s Clashem, zápasí s Clashem, nebo jsou celkově bizár na internetu. A s naším hostem, se Sandrem, je budeme rozřazovat vlastně do skupin. Jestli je to S-ko, což je největší bizár, D-čko, což vlastně jako bizár není. A my můžeme asi s prvním člověkem začít, a to je Snakes. Tak to je třeba můj neoblíbenější zápasník v Clashi, já to borca miluji. Já viděl jsem tiskovky, já jsem se smál celou dobu, co on prostě mluvil tam 10 minut a co řekl, tak to byla perla. Jo, poznal jsem ho vlastně v Ostravě na hotelu a já ho prostě miluji. To je můj neoblíbenější zápasník Clasha a dal bych ho, já nevím, C-čko. C-čko, to znamená, že není tak bizar, ale. Nebo dáme ho do prostřed, dáme ho do B-čka. Do B-čka teda, no. OK. Pak tak je tady jo. Danny TV Twix. Ty vole, kdo to je? On šel, ty nevíš, kdo to je? Já nevím, kdo to je. On šel s tím. Já tam teda, mně se to stávalo furt, že někdo byl v Clashi a říkám, ty vole, kdo to je? A pak se dozvím, že to je TikToker a třeba je teďka je opat. Mm-hmm. Já nevím, kdo to je. Fakt? Ten nějaký, vím, že má na Instagramu 150 tisíc, ale nevím, kdo to je. Mm-hmm. A to znám jako dost lidí už, jakoby, takhle, mm-hmm. ale... On fightil v Clashi s tím slepým klukem a on měl zavazané ty oči. Jo, to je on, mm-hmm. a jo, to je, počkej, ten Dragunov je pána. Dragunov a on šel proti němu, jo. No, tady ten Danny, on jo. teď dělá nějaké ducharské videa, on začal, on byl dobrý no, jako youtuber. Do Ačka, nebo já to neznám, takže ho těžko můžu to. Dáme taky standard, že když neznáme, tak je Ačko teda. Honza Rybka. Rybka je kámoš, já toho mám rád. Rybka je kámoš, než žrádlo. Ano, to jsem to chtěl říct. Rybka, já za mě bych ho dal, že bizár jako není, ale umí udělat tu show, já bych jo, ho dal do Cčka. Já Cčko, teď jsem to chtěl říct, že druhý to... Bukis, ten to prostě teďka zabil, žádostil ruku, ale jako mě nic neudělal, tak já bych ho dal do Bčka. Bčko prostředek, že je bizár, ale je dobrý. To je huhu. Nebo... To je huhu, přesně. Tak to je největší uleťák. Esko? Máme ho, jak jsem viděl video, kdo z koho, tak to bylo teda katastrofa, no. Takže ho jde do SK. Okay. Carlos Benda, jo, jaký máš názor na něho? Protože tam ty názory se kolem něho jako hodně míchají. Mě nic neudělal, já proti němu nic nemám, přijde mě trošku, že je až moc přechytralej, tam, ale jo, on je normální, takže jako já bych ho dal do Dčka. OK. A nějaký zápas s Carlosem, dávalo by ti to smysl? On je jako oproti tobě dost těžký, ne? On má přes jo, 10 kilo víc. To je jiná váhovka, já bych se chtěl držet těch 93 kilo, mm-hmm. ale já si soupeře nějak nevybírám, takže kdyby přišla nabídka, já jdu s každým, takže mě je to jedno. Martin Kocian. Tak to je největší legenda. To prostě on se Snakesem, na to, fakt na to jsem se těšil nejvíc na ten zápas. Já nevím, do Ačka, no. Do Ačka. Že je jako bizár, ale jako no, funny. Jo, jo. Okay. Jak ty to vnímáš vlastně, že on vlastně převzal po Snakesovi tu jeho show, že pokaždé, co tam byli spolu, tak pro... Hej, to bylo normálně, taky na ten závěrečné tiskovce. Pičo mi tady jede do mé show, to je Clash, to je moje show, takže vole, vůbec se mi tady do té show neser.
Takže jako to bylo fakt, na to se podle mě těšilo nejvíc lidí tady na ten zápas. Ale nejlepší prostě ten Beefor, ten vůbec nedával hlavu, jo, patu, nedávalo to žádný smysl, ale ten já jsem Beefor, se tak smál. To mě tolik nebavilo, ale na té závěrečné tiskovce, co oni tam předváděli. On tam vlastně potom on začal... On tam začal to, jak tam se tak ta nečice, tak jo, on jo, tam vlezl a pak jsem buchl do hlavy, myslím, pak tam furt nabíhal na toho Snakesa. Ten blázen. Datelo. Když vidím tady ty streamy a tak, jako... No, šel bys někdy do nějakého takového streamu, jak oni tam hází televizi z okna. Já bych jako občas streamu, ale určitě ne tady o ty úkoly. Mm-hmm. Už je to přehnaný, teďka, že on má rodinu a to. Takže ho dej do Bčka třeba. Bčko, takže prostředek, OK. Tady až veselý. No tak to ho dej hnedka do SK. Jako to, co teďka předvedl, že šel do klece, odklepal to, potom co tam dělal na tom hotelu, to, co jako dělá, takže ten určitě do SK. To je Max Green? To je Max Green, přesně tak. Kámo, tak to je největší uleťák. Teďka jsem viděl, myslím, váš rozhovor, jak, že se hlásil do té... Make it a reaction. Ty koko, já jsem viděl jenom jeden díl, ale tam vlastně... Tam máš schované obličej a jenom nějak kusky těla, ne? A tam vlastně máš šulina venku. Yes. A tam vlastně se ti pomalu jde plátno nahoru a ty vyřazuješ holky, kluky, to záleží, kdo tam stojí a jsi tam úplně nahej. Jo. Ale přesto si úplně nahej být v televizi, jako je to sice po 10. večer, ale jo, pořád se, jako... A to ještě to mě sere, že vlastně ten Clash v Ostravě, on se tam hrozně ožral, nebo já jsem viděl jenom videa. Trochu, nebo něco. Já jsem viděl videa, ale neviděl jsem, já jsem ho nepotkal ten večer. Takže to mě sere, že jsem ho neviděl, takže ten to zabil. A on prechlas tak, že je večer teďka. No, tak on je furt v anime, jako co jsem viděl teda, takže... No, toho jde do SK. Je... A jinak proti, jako, proti nikomu je, znamená. On je hodný, jako je neuleťák, no. Jako, je to legenda. Je to blázen, no. Nicole Lauberová, to co házela... Naposledy, přesně vím, já jsem tam byl na té tiskovce, vlastně na sedmičce a tam něco smrdilo hrozně. A teď říkám, píč, co to je za smrad, ne? A teďka se tam strhla bitka a teď vidím jí, jak vlastně něco hází po té Lady Di. A říkám, a to je asi Prime, nebo to je voda, nebo něco. A teď vás smrad, říkám, ty. Smrdilo to fakt, já jsem tam nebyl, já jsem se díval z domu. Já jsem viděl, nevím, jestli jsi to viděl na Instagramu, ona se sbírala prej, kočiče a psihovna. Zadala to horkou vodou a mixerem to začala to. A to ti říkám, to musel být takový smrad, to mě zajímalo, jestli z toho kastrolu pak jedla. Ty kokos. A no, takže tu hoď ti do SK nahoru. Okay. Tam jsem velice zvědavý na ten její zápas s tou Terezou, prý by to mělo proběhnout, jo, uvidíme, co... Bukice, že? Uvidíme co tiskovka, no. Prý by to mělo být. Pan prezident. Ne, dobré, je to legenda, to mám rád, já nevím, ho bych dal do C-čka. C-čko, ok. To je dobré. Matouš Kaluba. Jo, tak to je hrozně uleťák, on zpěvák a já to mám taky rád. Snažil se s tebou bavit, čas. Jako? Ty, on vůbec ani nepozdravil, což vím, že když streamoval a jsem se tam připojil, díval jsem se na to, tak viděl, ježi, tady je Sandra Andisek, on má ty bochánky, jo, toho miluju a to. A pak jsem byl právě na tiskovce, na teďka aha, na té osmice a Borec ani nepozdravil, já jsem chtěl říct dar a to a Borec ani nepozdravil. Pak jsme byli na snídaní na tom, na hotelu v Ostravě a taky nic. Takže jenom na streamu jako mě komentuje, ale jinak to, a ještě mi psal teda. Tak já jsem ho nepsal, tak já se kvůli toho mě nasrali. Já vím, že jsem se s ním dvakrát jsem ho viděl. Viděl jsem ho poprvé na šestce v O2 Univerzu a tam jsem se s ním poprvé jako seznámil. Hej, a on mi, jsme se chytli za ruku, že jsem klasicky prostě chlap, tak podám chlapovi ruku. Aha. A on mi držel tak jenom 5 vtahů. A já říkám, pust mě, mané, já už nechci. A jako bylo to jako mega divný a úplně se mě prohlížel, víš, úplně říkal, ty kokos. Takže kam, já bych ho dal S-ko. Jo, Ačko? Jo, Ačko. Ačko, ještě to není tak hrozné. Jo. Alfa Samec, legenda. Jo, tak to je největší legenda, na to jsem se prostě taky nejvíc těšil, to je prostě, Borec nikdy neprohrál žádnou bitku a jako jeho názory, nebo on prostě každý den tam jako píše hodně zajímavé věci. On si teď koupil 70 000 sledujících. Já jsem to viděl, to tam někdo hned zdával, jo, jo. On měl vlastně 4500 lidí, no, a teďka má 70 tisíc, ale co mě nejvíc zajímalo, to jsem ani neznal, tak mě zajímalo 400 video pozdrav do 30, za 200 video pozdrav do 20 sekund, 400 video pozdrav do 30 sekund. Yes. A když ho chceš jako někam pozvat, tak do 50, nad 50 kilometrů 4 tisíce. Já jsem se ho na to ptal. A to by mě zajímalo, jestli to někdo zaplatil.
Prý byl dvakrát, ale já jsem se ho právě na to ptal, protože on to tam nevysvětlil úplně dobře, on to prý pak vysvětlal na storičkách, ale to jsem asi minul, víš co, dneska je těch influencerů brutálně, co jsou v Clashi, nestihám sledovat všechny storička, a mi říkal, že to má tak, že jsou to jakoby jeho náklady na celý den a on tam jede třeba na 12 hodin za těma lidma, ale nejede za jedním člověkem, a on jede třeba za 10, víš, že si udá taky sraz a každý dá po 4 stovkách. A hlavně, co jsem chtěl říct, jo, že si myslím, že mu trošku spadne jako řebínek, když prohraje. On prohrál a stejně on tam on má nějaký teorie, ještě. On tam ještě dával, kdo to dával, vy, jak tam má to jak zápasy Procházka. Jo, to jsem dával já. On řekl, že ho převálcoval, že šel z ty Jirky Procházky. A on prostě, to on tam jenom utíkal od toho hlavu. A já nechci nějak jako pomlouvat, ale... No tak co, Esko, ne? To je legenda, já bych řekl, že Esko. To je hodně Esko. No, OK. Shopaholic Adel. Já vám řeknu zážitek, to asi může to... Pojď. Já jsem sledoval na Instagramu jednu holku, no, jak jsem vyšel z Love Islandu a to. A my jsme s kamarádama seděli ve Famous Lounge v Praze. Ona s ní byla nějak v kině a já jsem jí ze strany napsal, nechcete dojít za náma? A ona, no a kde jste? No tak mi tam se za 15 minut. A píšu, borci, co jsem teď udělal? Já jsem napsal Shopaholic Adel, jestli nechce dojít, a oni napsali, že jo. Tak si, jako, oni se smáli, já jsem to nevěřil. Mm-hmm. Kámo, 15 minut a teď vidíme Shopaholic, tu kamarádku a Kulasa. Jak měli tak půl litrový kávy ze Starbucku a stáli tam a teď já, čau, my jsme tady. Oni za náma došli, tak jsme se seznámili. Teďka borci úplně v piči, oni se začali smát, jak piča. A teď volá, říkám, tak co, jak se máte? Tak oni začali jako mluvit a to. Teďka oni si to začali natáčet, teďka jsem to poslal Máti, ne, tak to se... A ona se s náma prvních 5 minut bavila, pak vzala telefon, vůbec se s náma už nebavila a začala streamovat do toho, ne, tak mamka se dívala na ten stream a já jsem tam šel slyšet, ne, teď my jsme se bavili o nějakých věcech a to tam šlo slyšet. Teďka ona se tam začala rozčilovat, ona měla nějaký tričko a nějaký vod, tepláky a... Kurva, to není pyžamo, to nepoznáte pyžamo. A teďka ona tam začala řvat. Teďka oni furt na stole měli tu kávu. Teď říkám, ty vole, ta obsluha, oni nás musí vyhodit, ne? No a teďka ten Kulas, ten tam začal chlastat vodky s Red Bullem, tak s ním jsme kecali, ten byl v pohodě. No nic, tak jsme tam seděli hodinu. A pak říkám, borcu, asi jdem, ne? Oni jo. No tak jsme se rozloučili, oni šli s náma. A takže to bylo jako zážitek, jak prase, doteď mám fotku v telefonu, já jsem se hned fotil, že? A pak jsem to chtěl dát na Instagram, ale zase dal jsem to jenom do blízkých, protože už to je takový to, takže tohle asi bohužel Esko, no. OK, tak dáme Esko. A teď, když streamuju, tak ona vždycky se tam připojím a to je Sandro z Love Islandu, to my se známe. Kamuši, no. Tady až Kubinka. No tady ty dvě bych dal, teda, já to ty dvě? To bych dal do SK. OK, takže to můžeme rovnou tam přendat, teda, to je, OK. Tak, jako to je masakr. No, Aleš Bejr. On dělá ten show, dělá ten bizar, ale podle mě, on je úplně normální. On to jenom prostě, on to hraje. Nebo já se dívám na ty streamy, na TikToku jsem tam a on je prostě, on je úplně normální. On jenom to prostě umí hrát, dělá tu show a... My jsme ho měli jednou na rozhovoru, ještě když jsem nedělal moderátora já. Ukáž nám prostě přepni na Aleše prostě Bejra, on se úplně rozčil, úplně tam řval a pak najednou mluvil normálně. No. Jo, že takže jako... to by dal do C-čko. Okej. Okay. To je tak si kvár. Ne, to je pan Brunclík. A jo, kámo, to jako vím, kdo je, ale vůbec nevím, co to je za postavičku. Vím, že byl na tom, něco řešili s Clashem. On tam byl teďka na té osmičce v těch šatech a já jsem se tam fotil s lidma a teď vidím borca v šatech. A ještě jsem ho viděl na závěrečné tiskovce. Měl dva telefony, měl stojánek a byl tam, jako stál tam a to je sko, jako. Tak. Takže tam je fisku všechno. Jako, dost lidí jsme tam dali. Někdo. To je Taras Povorozník alias Tary. To mě zajímalo ten, jenom, jaký ty máš na Taryho názor. Víš, kde je Tary, ne? YouTuber, ne? Parkour, vím. No, dělá. Jo, tak to vím, tak to ne. Jakože měl dost... Normální asi, ne, ale taky má sledovanost velkou. A... Má, ale měl, ale víš, takové nějaké svoje věci, že jel prostě po dálnici, nevím, přes předpis prostě a dal to na YouTube, že jo, takže brutál prostě problém, pak to stavoval, pak na nějakém meet and greet kluk mu řekl, proč máš tak drahé oblečení, on řekl, bo máš málo peněz. Jako vím, že má hodně sledujících a že dělá YouTube, jinak to je jako všechno, co něm vím, takže... Takže tak C-čko, jaký průměr asi? Jeho, jo, třeba. OK. Tak jo, tím pádem jsme přeřadili 20 lidí, vesk máme teda docela dost. Asi za nasera všechno, díky, že jsme mohli teda udat tady rating of Clash teda a budeme se těšit u dalšího videa. Čus. Čau.